Pokud uvažujete o koupi šicího stroje, doporučujeme vám šicí stroj Singer 1408 Promise. Jedná se o mechanický šicí stroj od renomované americké značky Singer. Každý šicí stroj Singer má kovový rám, který zajišťuje dobrou stabilitu stroje. Nabízí 8 základních druhů stehů. Rovné, enklovací, ozdobné. Speciálním stehem je čtyřkrokové šití knoflíkové dírky. Stroj nabízí takzvané volné rameno. Odstraněním přihrádky si připravíme prostor pro šití rukávů nebo nohavic. Přihrádka obsahuje příslušenství šicího stroje. Patku na šití knoflíků, patku na zipy, patku na knoflíkové dírky. Rychlost šití ovládáme nožním pedálem. Pro zapošití můžeme použít zpětný chod, a to podržením páčky reverse. Veškeré vnitřní součástky jsou vyrobené z kovu, včetně rotačního chapače. Spuštění patky na látku jednoduše provedete páčkou patky. Praktickou pomůckou je boční ořezávač nitě. Ruční kolo je absolutním standardem a slouží k manuálnímu pohonu jehelní tyče. Stroj má funkci snap-on, která zajistí velmi rychlou výměnu patky. Ovladač horní nitě zajistí dokonalost stehu při šití různých materiálů. Alternativou k tomuto šicímu stroji je model Singer 2250 Tradition, který má navíc plynulou regulaci délky a šířky stehu. Přesné a spolehlivé šití vám přeje tým OK.